Už od rána 28. března, tedy Dne učitelů, vítala návštěvníky muzea Jana Amose Komenského v Uherském Brodě socha učitele národů s kyticí stovky růží v náručí. Vložili mu ji tam pracovníci instituce, která v den 430. výročí narození velké osobnosti české historie otevřela největší expozici Komenského v České republice. Slavnostního zahájení se ve sloupovém sále zúčastnili ministr kultury Baxa, hejtman Hladíš, starosta Kubáník, ředitelé kulturních zařízení z celé České republiky, delegace z holandského Nardenu a další hosté. Ti si vyslechli koncert huslového virtuóza Jaroslava Svěceného a nastal očekávaný okamžik. Vernisáž nové expozice na jevišti světa Jan Amos Komenský a jeho doba, která ve třech odděleních ukazuje život, dílo i odkaz Komenského. První část v podstatě představuje tu složitou dobu, kdy Komenský žil 17. století, století válek, ale nebyly to jenom války, byl to i střet jakýchsi ideí filozofických, teologických, katolicismu, protestantismu. Komenský sám udržoval početné kontakty s intelektuály tehdejší doby napříč celou Evropou. Víme vlastně, že byl zvaný i do Ameriky, aby přednášel v Novém Amsterdamu, dnešním New Yorku. Druhá část výstavy je multimediální. Před návštěvníky se zhmotní výjevy z labyrintu světa, uvidí i krátký film inspirovaný Komenského svazkem Orbis Pictus a třetí část je věnována jeho dílu. Kde jsou vystaveny jednak jeho rukopisy, knihy, dopisy, ale jsou tam i udělané poměrně zdařilé kopie, tak aby si jednotlivými díly mohli návštěvníci, ať už menšího nebo i dospělého věku, zalistovat. Myslíme i na děti, v součástí té výstavy i takzvaná dětská linka hned od začátku, takže není to tak, že by to byla výstava jenom nějaká odborná, že by se museli Komenského bát, my ho skutečně chceme zpřístupnit všem. Muzeum nenabízí jenom procházku novou expozicí, ale připravilo na celý týden Dny Komenského s edukačními programy pro děti v pátek i pro dospělé. Ti se dočkají nejen komentovaných prohlídek nové expozice, ale i pořadu Zpátky do lavic.